České republice je 2635 obcí, které zřizují 3620 základních škol. Takže na jednoho zřizovatele připadá průměrně 1,4 školy. Zatímco v Nizozemsku je to 5,5 a v Estonsku téměř 7 škol na zřizovatele. Kvůli povinnosti zajistit dostupnost vzdělávání se často provozují malé a podfinancované školy s nenaplněnými třídami. Tato roztříštěnost je neefektivní a vede k nerovnostem přístupu ke zdrojům, ke kvalitě vzdělávání. Kdy se malé školy potýkají s nedostatkem financí, kvalifikovaných učitelů a odborných pracovníků. Jako rodič těžko odoláte výběru kvalitní školy. Pokud má například psychologa a rozšířenou výuku angličtiny nebo víc odpoledních kroužků. Zřizovatelé ovlivňují školy hlavně výběrem ředitelů, kteří bývají hodnoceni spíše podle správy budovy než podle pedagogického vedení, což přispívá k rozdílům v kvalitě škol. Jedním z řešení, se kterým v Česku máme zkušenosti, je vznik svazkových škol. Abychom ve školách zajistili všechny služby, které dnes lidé od škol očekávají, jako jsou třeba i školní psychologové, tak budeme potřeba dosáhnout, aby české školy byly v průměru o něco větší, než jsou. A na tom se často budou muset domluvit zřizovatelé, několik obcí mezi sebou a musíme jim k tomu dát lepší datové podklady, fungující elektronické registry a jinou podporu. Domlouvání se na té spolupráci zřizovatelů na sdružení do jedné školy je někdy náročné, tak jsme připravili i jednodušší legislativní nástroj v podobě školské právnické osoby v návrhu novely školského zákona. Asi z největších výhod, které vlastně v tom svazku určitě jsou, bych zmínil hlavně tu celou ekonomiku toho svazku. Škola má vlastně jednoho ředitele, má jednu vedoucí školních jídelen a máme vlastně dva školníky, kteří se vlastně starají o všechny 4 naše budovy vlastně školy. Problém si myslím, že to asi nastává v tom, kdy ta jedna z těch hlavních škol se samozřejmě může cítit nějak jakoby nadřazená těm menším. A to si myslím, že je asi největší problém z té svazkové školy, tak aby všichni pochopili, že to všichni dělají pro vzdělání těch dětí a nastavili si ty vzájemné parametry, tak aby si všichni cítili v tom svazku opravdu dobrovolně. Nejdůležitější, co vidím jako benefit svazkového školství, je vlastně to, že malé obce mohou postavit krásnou, velkou, moderní školu, protože jednotlivé obce, které by byly menší, na to vlastně finančně nemohou dosáhnout. Výzev je určitě spousta, jak při vzniku svazku, tedy dát si dobrý pozor na to, jak vznikají stanovy toho svazku, aby žádná obec se necítila upozaděná, aby všechny obce měly to hlasování, které o těch důležitých věcech budou provádět, tak aby cítili jako spravedlivé. Spolupráce ve svazku škol pomohla ušetřit peníze. Bylo víc žáků, méně provozních nákladů a celkově se školy vedly efektivněji. Navíc se zjednodušila administrativa, protože účetnictví se dělá centrálně. Ředitelé i zřizovatelé oceňují úspory na školních pomůckách, licencích nebo jiných službách. A díky síti kontaktů ve svazku získávají služby levněji. Spojení škol také usnadňuje přechod dětí z mateřských do základních škol, kde dítě chodí do školy ve 2 různých obcích, ale díky společnému ředitelství vzdělávací obsah navazuje.